nevidím důvod, proč po 10 letech by mi chtěla vidět. Nebo po 7 letech teda od pohřbu mého bratra. Na tom pohřbu jste se bavili? Víceméně ne. Nevnímala jste to tak, že třeba vás potřebuje, že to je obrovská bolest, když zemře dítě? Ale ona tam měla svého manžela a bavila se se svým manželem. Bavila je asi nadnesený výraz v takovou situaci. No dobře, situaci. Tak měla tam svého manžela. Hmm. Tak paní Aleno, já si myslím, že už se blíží ten okamžik, no. kdy se dozvíte, kdo si vás sem pozval. Ano. Já bych si moc přála, abyste měla aspoň trochu z toho pozvání radost. Prosím. Radost nemám. Dobrý večer. Ahoj, Alenko. Spousty věcí, které si teď řekla paní Ester, nejsou pravdivé. Nebudeme je tady rozebírat. Já naposledy vím, že jste bydleli ve Slaném, a od té doby nevím, kde bydlíte. Naposledy jsme spolu mluvili, když zemřel Vláďa. A od té doby já nevím, kde bydlíte. Já ani nevím, že máš další dítě. Ani si mi nedala vědět, že máš další dítě. Nevím, já ti strašně přeju. Strašně ti fandím do tvýho života. Chci, abys byla šťastná, chci, abys byla spokojená. Toužím potom jednou tě uvidět. Toužím potom jednou přivinout tvoje děti k sobě. Aspoň je pohladit. Je to jediný, po čem toužím, než umřu, Alenko. Ale máš-li... Sešli... Tak zatrpklá, tak strašně zahořklá. Toužím tě vidět, toužila bych tě přivinout teď tady, pohladit. Chybovat je lidské, odpouštět je božské, ale já nejsem Bůh. A ty ne. Nechybuješ? Chybuju. Ty jsi nepochybila tím? Chybuju a nechci udělat další chybu. Nebudu dělat v životě další chybu. Já si žiju svůj život. Já taky. A nechci. To ti odešly všechny tři holky? Že máš najednou zájem o mě? Holky jsou doma. Tak holky proč najednou máš zájem o mě? Po 10 letech. Protože seš moje paní dcera. Paní Ester. Já jsem tě hledala. Můžeme to ukončit, prosím? Samozřejmě rozhodnutí je na vás. To vy dobře víte. Ano. Já vás nechci lámat, nechci vás trápit, jenom mám jednu otázku na vás. Nemyslíte si, že ubližujete především sobě? Ubližujete hodně své mamince, ale i sobě, že ji nechcete pustit k sobě, jinou maminku už nikdy mít nebudete? No, vím, že jinou maminku už nikdy mít nebudu, ale jak už jsem řekla, žiju si Pani svůj Ester, život. Prosím vás, skončíme, proklínám tě a proklínám tvoje ne děti. Ne poprvý a ne naposled. Promiňte. Pojďte, prosím vám. Jirko, dej mi litra. Může ještě promluvit? Prosím vás, potřebuje lék. Předpokládám, že vy se nechcete vidět ani se svým bratrem Jirkou. Ne, ani s ním. Dobrý. Nechcete to zvážit? Ne. No tak, prosím. Já to z vás samozřejmě cítím, když mě to moc mrzí. Za vás, za vaši maminku, která mi byla velmi sympatická, když jsem si s ní povídala. Ano, to je sympatická velmi mnoho lidem, ale většinou se ukáže později, jaká je. Nemíním, prosím, nechci toto rozebírat. Naschledanou, já vám přeju samozřejmě, abyste byla šťastná. Děkuji. Naschledanou. Ticho. Uklidni se, babi. Manko. Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Proč jsou lidi takhle zlí, když ona nemá pravdu?
Paní Bohumile, je strašně těžký vám v tuhle chvíli pomoct. Asi jedinou útěchou pro vás může být syn, který vás má moc rád. Nikolka, další dvě holky, které na vás čekají doma, mají vás moc rádi. A já jsem přesvědčená o tom, že vás mají mít proč rádi. Že vy jste úžasná máma. A když vás vlastní dítě nemá rádo a nemá důvod vás nemít rádo, já jsem jí neublížila. A nezlobte se na mě, prosím vás, omlouvám se i vám všem, který tady sedíte. Odpusťte mi, že jsem takhle vylítla, já jsem to tak nemyslela. Žádná máma prostě nedokáže nemít svoje dítě ráda. A to je vzkaz všem maminkám. Já mám tři holky v náhradní rodinné péči, kterých se jejich mámy vzdali, který je prostě nechtějí, a chci vzkázat všem mámám. Než uděláte špatný krok, prosím vás, rozmyslete si to. Ty děti nemůžou za to, jakým rodičům se narodili, ale potřebují strašně moc lásky. Strašně, já nechci žádnou vděčnost, já prostě jsem šťastná, že ty holky mám. Ale strašně mě bolí, že jsem přišla o vlastní dceru. Já vám přeju opravdu co nejvíc síly, abyste to zvládla. Moc mě to mrzí, jak vidíte, máte podporu všech. Nikdo nepochybuje o vaší obrovské lásce. Moc děkuju vám přejeme, aby se to ještě nějak změnilo. Děkuju. Naschledanou. Děkuju.